čet lidi, tady je Michal, vítám vás u dalšího parkouru, ale není tady dneska se mnou Zekir, protože Zekir nemůže, ale je tady se mnou někdo jiný. Ahoj, já jsem Kopřiva a vítám se mnou dalšího videa. Jo, tak si jistě pamatujete, jak jsem s Kopřivou už hrál, na Game Teamu jsme někrát hráli, ještě s Lamou jsme hráli ten, jak se to jmenovalo, ten Bed Wars, takže jste to určitě to video už... Ještě na uploadu, nebo? Ne, ale víš co, já ty videa budu uploadovat postupně, že když vyjde ten Bad Wars, takže to budeš tady ten tlokouk, jak už to viděli. Jo, takhle, jo, chápu. Tak jo, čili jsme tady a jak se tady ta mapa jmenuje, takže tady ta mapa se jmenuje, jak se to jmenuje? Parkour Island, myslím. Jo, Parkour Island, nebo Island Parkour, to je jedno. Jo. Je to ta na verzi 1.8 a co bys tady o té mapě jako přímo řekl, protože ty jsi vybral, ty jsi ji poslal teďka přes Skype. No prostě, je to mapa, jsou tady tři stádia, jak by, nebo prostě tři tady ty levely, easy, potom medium a hard. Dneska půjdeme na easy, nevím jak to bude natáčet Goro, jestli natočí všechny tři dohromady, ale u mě na černu to uvidíte na tři části, nejdřív easy, pak medium a pak hard. Tak jo, budete mít odkaz na jeho kanál v popisku, takže já si pouštím stopky, dneska máme, co dneska? Dneska je sobota, 22. srpna, 4:04 odpoledne, tak stopky běží a můžeme jít na to, že jdeme tady na to level easy, zelená. Oj, to vypadá pěkně. Běžím. Uvidím, co na to potom řekne Zekir, možná to potom uvidíte ještě druhou část se Zekirem. Když to budeme skákat, ne, já se spadnu už. Já jsem chtěl skočit na jeden zátah. Já jsem tu skočil na jeden zátah. Fakt? Je, no, tak já jsem spadl, já jsem chtěl jít za tebou a spadl jsem. Já zkusím teda znova. Já jsem dobrý. Káš? Ne, teď to lako. Já jsem natáčení. Jo. Tak to zapníš tak teďka. Nebo... Já to zapnu teď. Takže ahoj, já jsem Kopřiva a vítám vás u mého dalšího videa. A dnešní video bude z parkouru, jak už můžete vidět. A vzal jsem ten pozdrav trošku rychle, protože vlastně my už jsme začali, ale já Tuňťa jsem zapnu natáčení pozdě. A je tady se mnou Goro. Ahoj. Tak, a já tady taky natáčím, takže co? Jo, ty jsi tam už. Jo, a tady tu mapu můžete udělat i z Gorova pohledu na jeho channelu. Jo. A zároveň já dám Kopřivovo video tady do popisku tohohle videa, že se můžete podívat, jak to vypadalo z jeho pohledu. To bude i u mě, na tebe. Jo. A nebo já uvidím, ty, abych mi možná udělal jednodušec. Ježiš, já jsem spadnul. Počkej, teďka musím skákat znova? Zase od začátku? To ne. To budem si nastavit spawn pointy asi, ne? Jo, a to se dělá jak? Co? Lomeno spawn po inoto. Jo. A respawn. Jo, a když tak u mě na channelu to bude na tři části, protože jak už ode mě víte, mám slabý komp, takže bych to nestihl uploadnout. Co to kurňa bylo? Co pak? Já jsem se spawnul, tak jsem se rozeběhl na ten parkour, tak jsem skočil, vrátilo mě to a spadl jsem. No, teď jsem se zase ukryl, dobrý. Tak uvidíme. Easy je tady. Už běžím. Kaďka, budu chvilku natáčet. Fuj, ty co mám přelít. Tady ten krásný 60 FPS. Neeeeee, já to teďka i uploaduju video. Tuhle tu chvíli zrovna. Jaký? Do série Gora průzkumník. Počkej, teďka je hrubý, mám tady spawnulo. Já jsem zvyklý tady na to spawn point příkaz. Už běžím. Ježiši. Fuj. Teď se nám spadl. Já jsem spadl. Hop. Počkej, tady to je kolik? Tady to je 3 a 1 nahoru, tak pojď bez shiftu. Jo, jsem tu. Spawn point. Jo. Jo, tak teďka nevím, jak jsem to vyskočil, se skočil na žebříku a pak jsem se najednou ocitnul tady, na tom bloku. Nine. Viděl jsem to, jak si spadnu.
Ne, tady jsou plochý skla, do fuck off plochý skla. Už natáčíme 6 minut. Nebo já natáčím 6 minut. Jak 6 minut? Já mám na, já mám na stopkách 3. Tak to zapnu asi, no, já nevím, to je jedno. Já mám totiž 4. A zapnu jsem to později. Aha, jo, dobrý. Co pak? Já jsem se spawnul jakoby vnitru toho, kde máme ten spawn point. Jo, v bloku jakoby. Ne, já jsem se rozběh. Já jsem stál na kraji bloku a jsem se nerozběh. Ne, že si padám. To je ten spawn point. Už vím, jak se bude jmenovat tady ten díl. Failuj. Failujem. Failujeme parkour. Teda ze spoda z toho vojdu to vypadá pěkně ten ostrov. Zase se bugnul v něm. Dobré. Pojď, hop, hop, výborně. Já jsem přeskočil blok! Jak se ti ho povedlo? Alex. Já jsem to chtěl dát na jeden zátak, jenže jsem se moc rozebral. A to jsem letěl. A jak to vypadá se serverem, nereaguje to moc, když takhle uploaduju to video, že občas s tím byly problémy, že jsem uploadoval, že se to sekalo. Ne, já jsem se nerozeběl. Já mám trošku bugy, že se mi bugujou ty bloky, ale jinak nic vážného. A občas mi zase blbne ten sprint, jak ráno, nevím co s tím je zase. Zase jsem se bugl do toho. Hej, tak to je divné. Jo. Já tady zombičí hlava, mám skočit na tu hlavu, to ne. Ty, já se zase nerozeběl. Viděl jsem tě, jak se tam padá. Ne, já jsem přeskočil tu hlavu, já jsem tu hlavu přeskočil, jak on skočí na hlavu, pane bože, řekni mě to. Jo, to je trošku těžký. No, trošku? Já jsem se neotočil. No. Víte, trošku. Jsem tady jsem teprve. Tak pojďám si potom dál spawn point před tou hlavou. Já musím 100krát kliknout na ten respawn, abych jsem se respawnul. Pojď spawn point. Jo, jsem no a zase nabě. Jsem se nevozat. Hej ty vole, já se nerozeběhnu dneska. Jak tam jenom padal. Co ti kouká, vy? Já padám taky za tebou. Jo, viděl jsem. Jsem se zrovna spawnul a vidím, jak ty tam letíš. Já teďka padám za tebou, vidíš mě? Jo, viděl jsem tě, jak jsi tam letěl. My jsme ta dvojka. Tak se respawnuj. No ale tak ty už jsi trošku dál, koukni se kde jsem já a zase letím za tebou. Vidím tě. Já jsem se na tebe koukal, viděl jsem jak se na mě koukáš. Já se padám. Taky jsi, já už na tu hlavu neskočím. Já neskočím ani druhý, třetí blok. Já mě teda zajímalo proč nemám skin. Tak teď jsem měl dobrý lok. Proč je tady vosa blba? Tak máš tam vosu? Já skočím na blok a skočím zase dolů. Jau, brňavka. Ty vole vosa. To ani do piče. Au, vše pryč. Au. Au, já jsem si dal do brňavky. Hej, ale táhni už domů. Už jaké je doma u tebe? Ale myslím k ní domů. Kde má ty hovna? Ty vole, já to neskočím. Poč, už na tu hlavu. Ne, já se si zase nerozeběj. Pána boha. Mejtu, tak si dává ten spawn point při každém bloku. No, asi budu. Jo, konečně jsem se dostal za tu blbou hlavu, jak já tu hlavu nenávidím. A jak dlouho mě to trvalo. Dobrý. Počkej, jako, okay. Co je tady to? Co je tady to zelený? Aha, tady ta trampa. Ježiš, já jsem to zničil. Ty si ťuňťa. No prdel, a já jsem to jenom klepnul, tohle, to se úplně lehce. Počkej, já tam to možná pojedu skočit, na ten druhej. Hej, aha, ty padáš. To je slime block, který tě má vymrštit. No právě, a to je úplně lehce, já jsem na to jenom klepnul prostě. Tak si dej game out a dej to tam zpátky. Počkej, jinak, hej, tam by se možná dalo doskočit, co myslíš sem, na ten druhej? Tady odsaď. Počkej, já mám se já to schválně zkusím, já se tady dám spawn point. To by asi šlo, no. Nebo... Ne. Jsi se rozeběh? Jo. Rozeběh se. A já furt jsem držel Včko i ve vzduchu, takže ne. Takže já to tam postavím, počkej. Hej, ta vosa mě ale séře.
Game Mode 1, akorát ti přesně nevím, kde to bylo, tak vidíš. Ne, já prostě na ten žebřík nedoskočím. Pána božka. Ještě takhle. Já jsem na žebřík skočil na jeden zátah, že jsem skočil na žebřík a hnedka potom tam. Počkej, tady to je kolik, to jde? Pána bož. Jo, dobrý, už jsem se lep. Tak já jsem si dám ještě jeden takhle. Ať to je malinko nejdeší. Pána božka. Oh damn. Spam point. Jo jo. Radši. Tak, já budu na každém boku dávat. Aha, bo mi to vymrští. Já jsem držel shift a... Já jsem držel shift a propadl jsem tou dírou. Mezi nima. Ježíš, tady je sklo. Dopadne, ale je dobrý, že ne... Tak zase přeskočil. Je, já tady mám taky možná. Táhni srandu. Táhni do prdele. Jo, aha, tady jsou bloky. Já tady mám zase taky osu, ty vole. Hej, ty jsou to hrozně. No, oni jsou tenhle rok úplně strašně, ale... Zase, a, jsou i hrozně agresivní, ty potvory. Megálně, my jsme jednou, jsem byl na táboře, jsme byli na raftech, a normálně ona letí, a mě do držky napálí. Jak kdyby neznala cestovní předpisy. A nedobla tě, ne? Nedobla. Ale kdybych spočítal, kolik dňobanců jsem měl už tenhle rok. To já jsem byl někde před 14 dníma s tátou na kole, tyjo, a to bylo šílený. Zabili u Hradce a tam jsem prostě jenom zastavil, ani jsem nemusel nic vytáhnout, kýdlu k pití, jenom jsem zastavil a kolem tebe hnedka pět voz. Taky mě jedna kousla, nedobla kousla, protože prostě šla po potu, tak krafla. Mm-hmm. A taky to teda bolelo, to bolelo snad ještě víc než žíhadlo. Padá moc pomalu. Hej, to prostě nejde, já ty bloky vždycky přeskočím a skočím do ty díry, jak jsem to postavil. No ty vole, já prostě vždycky skočím do ty díry, teda mě podívej teďka někdy skláně. Já tady skáču ty skla. Myslím, a asi si. V tomhle dílu nevím, jestli to dotočím, protože už natáčím jaksi 12 minut. Já mám na stovka 10. Na... Jo, pojď. No tak teď jsem udělal chybu, že jsem tady zastavil, ty vole. Hej, vody sideboky, to je nějaký divný, ty vlastně nemám zkušenosti, co to je? Prostě mě to vždycky nějak zpomalí, že z toho zkusím rozeběhnout. Ne, já jsem nedoskočil na tu zombie hlavu. Kurva, už tady to. Já už chytám Enrich. Ne, nechytí ho. No, zase jsem se... Ty vole, co to je, proč zase ne. Taky už padám. Já jsem... Jo, já jsem byl už na té zombie hlavě a skočil jsem za tebou, jenže... Kdo se vás zabnou? Ano. Kill. Dole. Město Buglo. Já vidím. Jsem ve... Už. Respawn. Po čtvrtý. Po pátý. Ale už vidím, že jsi tady. A už to vidím na tom bloku, že tam seš. Po osmý. Po devátý. Po desátý. Po jedenáctý. Jak dlouho na to budu klikat? Nevím. Pojď. Ne, doskoč tam. Yes. Ne, já jsem to přeskočil, ty vole. Držím si čas, než z toho spadnu. Já jsem si nastavil spam point na zombie hlavě. Už jsi tady? Jsem za tebou. Za tebou jsem. Ty vole, já prostě ty slime boky neskočím. Já už nejpo kolikátý to skáču. Ty jo, já už budu muset ukončit. Tak dáš druhou part? Tak. Já to ukončím tady, tak až budeš na bloku, tak se otoč na mě. Jo, tak počkej, už dávám respawn. Jsem tu. Mm-hmm. Takže já doufám, že se ti video líbilo, můžeš se těšit i na další part. A já se s tebou loučím, ahoj. Ahoj. A hnedka jdeš druhej? Asi jo. Počkej, nahrává jsem zvuk? Jo, dobrý. Tady však to budeš mít tu mě, že můžeš dát ten odkaz na moje. Teďka už je ta výhoda, už tady nějak game týmu. Tak 3, 2, 1, teď. Takže ahoj, já vás vítám u druhého partu a můžeme se hnedka do toho dát. Jo. Tak jsme tady zase zpátky, jenom jsme to vypnuli, že se zapnuli, teda spíš on kopsil a to vypnul a zase zapnul, já pokračuju. A zkouším tady skákat na ty pitomý slime bloky a už mě fakt serou. Jo, aha, to je dobrý, no. Já si nastavím render distance 6+. Vedle mě se objeví skla, já tam skočím, oni zmizej. Tak ano, já už si asi brzo dám game mode 1, protože já už nevím po kolikrát já ty slime boky skáču. A už mě to nebaví. Hej, děláš si srandu. Proč se buguju? Vidíš mě? No, teďka zrovna padám, takže ne. Já propadávám tou zombí hlavou. Káš?
já tě vidím, že ani normálně stojíš, že koukáš jako směrem dolů. A že se ti ti něco ta hlava. No právě. Agame mode 1. Proč se já nedá ten skurvený spawn point? No. Ty vole, ne. Proč? Ale víš co uděláme? Přeletíme ty slimeboky. Schválně si to zkus skočit, ty si to skočíš, schválně to zkus. OK, tak game mode 1, vyletím tam. Já se teďka dám game mode 1, že já už se tady s tím modu hodně dlouho. Tak tam počkej na tom bloku. Okay. Za slimebokem. Aha. Je to co? Aha. Já jsem si tam nenastavil spawn point. Takže já si dám spawn point tady. Tak. Tak pojď. Ty jsi na tom bloku. Jo, už tě vidím. Počkej. Game on 0. Spawn point. Teďka schválně, jak dlouho se tady budeš modovat ty. Viděl jsi mě? Jo, viděl jsem, jak jsi proskočil tou dírou uprostřed, ne? Jo. Tam já jsem proletěl asi už 10krát. Počkej, já tam už možná bude ne, tam je až nahoře konec, tam je na tu cedulce. No, až jakoby, jak jsi měl ten první spawn point, tam propadneš vodou a jsi zase zpátky tam. Jo. Kolik mám natočíno? 14 minut? 14 a půl? Hej, to jsi udělal chybu, že jsi tam na tom boku zastavil. Počkej. To bych zkoušel, to jsi udělal chybu. To jsem už se nerozeběh, nešel, tady se musíš rozeběhnout, aby se tam ty skočil. Já jsem byl na tom třetím slimeboku. Viděl jsem to. Já skáču dál. Ale byl jsem tam. Já vím, já jsem to viděl. Viděl jsem, jak jsi skočil jakoby dvakrát. Ne, další zombičí hlava, ty vole. Ale byl jsem tam. Já si dám game mod 1 a doletím za ty slimeboky. A už jsem to rozkákal. A. Počkáš když tak na mě? Tam. Jo, však já čekám, když tě točím zrovna aktuálně se v záběru. Ahoj. Já se stydím. Já obkoňu prdeli. Tak pojď hezky přizumovat. O, ne. Klona. Jo, a dobrý. A pojď hop. Ne! Tak já tam je vlastně mezi tím mezera, jeden nebo dva bloky? Jeden. Jo, kde nebo to máš? Snad je to hnedka u sebe. Ale teď už právě netíš nevím, já mám pocit, že jsem tady to už potom všechno skákal bez rozběhu, až na ten poslední skok. Myslí? Dík? Dobrý, tady. Tak teďka se směl malinko bok dolů. Byl furt na tom boku, pokud se neobjevil dole. No, já jsem se bugnul tak no. Aha, teď mi nejde game mod. Jo, dobrý. Spam point. Hej, mně se nechce nastavit spam point. Počkej, nahrávám na zvuk. Jo, dobrý, nahrávám, už je úplně zmátný. Aha, mě to buglo. Oh, ne. A co se ti buglo? Neubíraj se mi, jo už. Možná malinko lag serveru. Cože? Jo, možná malinko lag serveru. Tak, jsem tady. Jump. Dáme si game mode 0. Spawn po inutu. Zase se mi nenastavil. Sko! Bitch. Ale já jsem jí skočil jednokrát na poprvé. Tentokrát se mi to povedlo na ní skočit. Pojď hop, to dáš. Musíš takhle? A rozeběhnout teďka musíš. Dobře ty. Press, then, go, down. Mačkej a potom jdeš dolů. A jako, popla. Co se měl stát? Asi, že už to máš. Jo, tak teďka jsem ten prostřední, ten poslední jak přeskočil, nevím ani jak. A kde máš žutaj? Sakra, jsem přeskočil, jo. Jdem. Já jsem nechal běžet spam ty point. Stopky, takže... Respawn. Ještě, že jsem si ho tam dělal, ten spawn point. Já jsem si ho dal semhle. Já jsem si ho dal těsně před to žutý. Já jsem pořád ještě skáču ty... Easy. Jo, ty jsi tam. Už běžím za tebou. Počkej, jenom něco vyřídím. Jasně. Počkej, nenačítaj se mi čanky, jo už. Koukej, co vyřídím.
Kde seš? Tady za tebou. No? Já tě nevidím. Za tebou jsem, ale on... Kde jsi? Kde to jsi? Já jsem tě furt viděl, že jsi tady takhle stál. Kde jsi? A co chceš mi řídit? Chtěl jsem jí schodit. A už letí! Cože? Co? Ona mi lítá. A co lítá? Ona lítá. Ovce. Kde? A už letí dolů. No, dolů letěla. Teď ona se mi bugla ve vzduchu. Jo. Tak nic. Halo, halo, slyšíme se? Já ti slyším, a ty mě? Jo, to by taky vím, že byl takový divný ticho, jak jsem myslel, jestli ten spadnul ten Skype. A proč jsi odpojil? Protože se mi to buglo celý. Jo, tak. Tak se zkus připojit. Jo, jo. Já už jsem umřel zase. Teď se nepřipojím, já už to vím. Logging in, jo. Já už jsi připojil, loading terén. Už vidím, že jsi připojil, tak jsi tu? Jo. Zase jsem se bugnul pod zem. Tak zkus máčknout mezerník, já jsem zatím na tom... Co to? Kde mě vidíš? Jo, už jsem tady. Tam už jsem tady, bílýho, už jsem tady. A já už jsem tady. Počkej, jako... Co to je? Proč jsi na červeném? Taky nevím. Co tam bylo napsané na té CDUce? Bylo tam žlutá, ne? Půjdeš prosím tě sem? Ne. Jo, jo, už běžím, už běžím, už běžím. A pojď se prosím tě zeptáme na té CDUce vepředu. Já jich přísal, tam, no, já jich přísal, tam je žlutá. Level hard red. Aha, tak já se můžu číst. Tak proto mě to ještě rozkočit. Tak počkej, pojď ještě prosím tě k sobě. Dobre, no to... Že já už tady mám spam point. Já vůbec. No nic, tak potom aspoň víš, že už tady ten musím skákat, jestli můžu odpíš, tak potom přiletět sem. Jo, díky. To se utápe na tu celou kup, že já bych přísal, jsem tam četl. Aha, já zase nemůžu číst. No jo, já zase nemůžu číst. Level je jenom medium. Já jsem říkal, že to bylo nějaký těžký. Ne, já jsem zase spadnul. A už tam aspoň ten spam point. Nejhorší, že to jde proskákat na jeden zátak, že tady jsou moc blízko u sebe. Jo, tak. Jde to proskákat. Od toho druhého to jde proskákat na jeden zátak. A tam už můžeš. Tak teďka spadneš. Já jsem to věděl, jak mě jsi nedal na jeden zátak, tak jsem věděl, že spadneš už. Je to možná nijak nejde. Ne, tak teď se mi to sakalo ve vzduchu, já mě teďka 10 FPS. I have luck. Už nemám luck. I have luck. 5 FPS. Já mám 24. OK. Je to dneska, pojď. Teďka mám 50 a za chvíli to spadne na 5. Proč se furt spawnuju tady? Já neskočím ani první. Jo. Jo. Jeden zátak, pojď. A ty to nedám. Hop, hop, jo. A spam point. Jo, jo. Protože já mám... Kašlu. Já 20 FPS, mě to vadí. Já mám taky 20 FPS a jede mi to úplně krásně. Mě to rozdiskáče ten obraz teďka. Jakože si ty bloky dělají nějaký kraviny? Ne, skáčení obraz prostě. Jo, aha. Mám chvilku 50 a pak mě to spadne na 15. Ježiši Maria! Tak teďka se mi to dobře seklo, že jsem prostě nevěděl, jestli běžím nebo ne. No, já jsem skočil, mě to vrátilo. já to asi tady zase ukončím a zase dám další part. Ty, to bude hodně partů. Já jsem mezi po žebříku a spadnul jsem z něj. Zastřelil. To bude. Teď, fakt. Počkej. Počkej. Pojď spawnu tady. Dobré, jsem tu. Jo, jsem tady. Tak. Já tež a konečně jsem tady. Jo, tak počkej. Já si stoupnu takhle, abych tě viděl. Takže pro tenhle part bude zase všechno. Tady ten byl takový kratší, protože jsem si nezap stopky, takže nevím, jak dlouho natáčím. A já se s tobou loučím u dalšího partu. Čus. Ahoj. Taky jdeš zase další? Jo. Tak, 3, 2, 1. Počkej, stůj. A koukej se na mě. No. 3, 2, 1, teď.
Tak, vítám tě u dalšího partu a jdeme na to hnedka. Jo. Já furt točím, takže... Goro je takovej... nepřestávající. Jak padáme spolu. No, vidím to. Tak já mám teprve podle stopek 23 minut, takže... Jo, dobrý. Jsi mě šel zachránit, jo. Jsi mě šel zachránit, jako... Spíš ty já mě. Jsem Alekič. Já na ty žebříka se nedoskočím. Já jsem holka, ty mě musíš zachraňovat. Co to zase? Ty šmejde. Ještě je tady ten... A víš, co jsem zjistil? Spam point funguje na skle. Na tom tenkým. Ne, tak teďka se mi to hrozně sekalo ve vzduchu. Ne, díky. Kde jsem? Nemaj zde. Jau! To máš za to. Ty hajza. Proč je portuješ, ty jo? Prostě hitnul a schodil. Víš jak, ale zachránil jsem tě, abys nespadl. Jo, a potom se někdo vyportnul, že jsem stejně spadl. To bylo za ten hit. Ten hit byl za ten... Ajka, to bylo za co? Já jsem se překlik. Já už jsem byl ve vzduchu, Ajka, ale jsem to určitě skočil. No jo. Neskočil jsem to. Nevím proč, ale nějak jsem to přelítnul, ten žebřík. Ty jsi umřel u mě. Já už jsem stejně umíral v to. Jos, jos, ne, já jsem byl na žebříku, do prdele. Já už jsem na tom žebříku byl. To ne, skurvený žebřík, nesnáším žebříky. Taková pičovina. Já jsem neskočil to sklo. Tak sklo je v pohodě. Žebříky jsou na hovno. Teď už to na stolik taky není, tyjo. No tak zachránil jsi mě před dvou sedničkách, takže dobrý, no. Počkej, někdo zvoní, já jsem hned tady. Jasně. Kurva, už tady to. Fakt, ty vole, tady to je fakt... Pojď. A drž. Ty vole. Gorišová otočka a dopadal. No. Já to nedám ten slov. Jsem Goro a nedokážu skočit Gorišovou otočku, o který jsem si vždycky myslel, že mi jak však žde. No to je dobrý. Tak jsem tady. Omlouvám se, kam už přišel. Halo? Jo, halo, jo, pohodě, slyším tě. Jo, přišel kámoš, jestli jdu k němu, já jsem se s ním včera domlouval. Jo. A půjdeš teda? Až za hoďku, tak až dotočíme. Jo, my si to vůbec za tu hodinu stihneme. Tak přijdu pozdějiš, no. Nenávidím žebříky. Jo, jo! Spampoň, dej si spampoň někde uprostřed. Počkej, uprostřed. Tak. A víš co, aby tě to tak respawnilo. Tak skákej, já jdu tady... první. No tak to jsi nemusel. Ty se mi směješ. Já jsem na skle. Jo. O, já jsem tam... Já jsem ti chtěl dát boost. Já jsem to cítil. Jakože cítil, jako viděl, jakože... Chápete to? Jo, chápem to. Já jsem byl na tom žebříku a najednou mě něco hitlo. A já vůbec nevěděl, ale... Já jsem tě hitoval, když jsi ještě stál, že ty jsi dostal nějaké obrazy, jak jsem ti chtěl dát boost, abys to skočil. A pak jsi najednou objevil nějakou vzduchu. Pojď na tom skle, já tě boostnu. Tak řekni, až skočíš. 3, 2, 1, teď. Pozdě. Já jsem tě netrefil. Tak já jsem hitnul, ale netrefil. Tak teďka já tebe. Tak řekni, jo? Tak. 3. Počkej, já jsem se bugnul, já padám. Tak jo. Tak. 3, 2, 1, teď. Ou! Ty vole! Proč jsem nedržel shift a šel jsem dál? Já jsem tam byl, já jsem byl už i na tom druhém. Já jsem tě viděl už i na tom třetím. Já i prší. Mám to vypnout? Počkej, já to vypnu. Já to vím. A nemusel jsi nic chodit. Já jsem tě neschodil. Vážně, jak jsem mě schodil. Já jsem stál na skle, tak... pak mě jenom něco... Počkej, jak já to vypnu. Jo, já jsem... Hej, dáme si game mod 1, ne?
Tady u toho bychom byli dlouho. No ty jsi se teďka zaprvé doskákal, já už jsem tady nějakou chvíli. Gamem. Zase si mě schodil. No to je asi jak to, jak mačkám ten respawn a potom omelem hitnu. A. Takže to už bylo po druhý. Sorry. Tak I'm pojď sorry. Pojď spam point. I'm sorry guys. Apokalypsa, letím za tebou. Co to je? Proč jsem nechytl ten shift? To není můj telefon, to je Segry. A jestli tam něco slyšíš? Já slyšel jenom takový šumění. Nic no, tak to je Segrin telefon. Hej, prosím mě portu. Sorry, já jsem chtěl spam point, jenže já jsem dal šipku nahoru a měl jsem tam to, abych tě portl. A teď to bylo proč? Já nevím. Abys nebyl napřed. Já furt padám, ale. Já taky. Já umřu ještě dřív než ty. Bíjač. Já se musím napít, už mám sucho v krku. Yes. Tak myslím, spam že point. Další part je ukončen. Už? No to asi jsme od té doby odskákali. Nic. Víš to před chvilkou zapínal. Počkej, zase to není moc krátký. Pane, to budeš mi tak maximálně 10 minutový, si myslím. Spam. Já to zkusím ještě. Zase padám. Zase se tu dal. Zase jsem to dal. Ne, okay. Ne. Kolik je to sem? To jsem teprve tady. Ne. Tak já doskáču. Já no, letím. Tady na ty double bloky pojď doskákej. Tak tam jsou ty dva bloky za sebou. Tam jsou nějaký double bloky? Tady. Jo, už to vidím. OK, hned jsem tam. A to ukončíme potom, já tam totiž asi budu taky. A dáš druhý part, nebo ne? Já ne, já mám 30 minut, takže já ještě klidně můžu. Já na to neskočím. Yes, já jsem se skočil. 3 a jde nahoru, konečně jsem to dal. Spam point. Dík. Tak teďka na to budu čekat. Ano, já zmačknu dvakrát V a ono mi to nerozeběhne. What? Nevím. Tři. Dva. Jedno. Osudnej skok. Fak osudnej. No ale tam jsou další žebříky do prdele. Co tam je? Tam dolů? Tak na mě. Co tam dolů? Počkej na mě. Tam je cedulka down here a přitom tam pod tím nic není. To bude nějaký Jo. Tak si je spam point, jo. A můžeš ukončit? Takže. Další part ukončen a zase další bude za chvíli. Vlastně hned. Tak kdy to spustíš? Tak 3, 2, 1, teď. Takže další part je tu a můžeme jít na to. Vlastně všechny party natáčíme hnedka potom předchozím, takže... Jo, to uvidíte na mým videu, jaká mezi ně byla prodleva. Žádná, asi tak 5-10 vteřin. Maximálně. Počkej, tady nějaká cedulka, tady dolů. Teď tady pode mnou nikde nic není. Není tam nic, no. Počkej, to skočí pode toho skla. Do prdele. Já ti nechci nic říkat, ale... Asi jo. Máme už 4 videa. Z toho. To jde? Počkej, já tam mám jako skočit jak na ten žebřík. Jde to, není to zase tak těžký. Tady se mi to nelíbí, ale toho skla. To není zase tak těžký, tam si myslel, jak to bude strašně a to. Ne, další žebříky podal sloupu. No, už jsem od druhého spadnul. Na první se skočil, tak a se druhý se to. Cože? Kde jsi? Proč? Já se na tebe portu, jo?
OK, počkej. Já jsem se spawnul úplně na tom začátku. A jak se ti ho povedlo? Já nevím, já jsem měl spawn pointa. Tak si spawn point tady. Tak já ho nastavím. A skákej. A tady máš tak počkej, ale... konsoupu. Já to umím, ale musím doskočit nejdřív na ten první. Jako umím to, ale ne vždycky se mi to povede. Hej, ten ale umím... otečky vždycky uměl, tak co to je? Počkej, jdeme na to spawn point. Já jsem zase tady. Padám za tebou. Zase padám. Padám až na dno. Budu uploadovat zítra, pozítří, popozítří, to bude... A na příští týden mám... ještě taky. No to určitě, když je dneska sobota. No tak jo, to je zítra i neděle. Překvapivě. Jak jinak? Jsem na druhým živníku. Ty jsi na druhým, koukám na tebe. Já jsem se vám point tady. Tam ho mám taky, myslím, doufám. Jež, jsem na třetím. Ještě palce, pojď, kde je čtvrtý? Aha, já nemám jít až nahoru. Můžu se jenom třetí žebříky, jak kam je drž palce. Yes, já jsem to dal, dal jsem to, Gorishovi otočky, jupí. Mám to. A tam už jsem konec. Ne, to jsem je na první. Jsem dole. Konec je zase až tam na tou plošinkou. Já vím. Ale už jako se tam blížím pomaličku, už mě toho moc nezbývá. Věřím, že to dám. Já zkusím ještě párkrát tu Gorishovu otočku, nebo jak se to jmenuje. Jo. Já jsem byl na tom druhém žebříku, jenže jsem pomalu klouzal dolů. Respawn. Jo, počkej, já jsem hnedka tady, jo. Já musím 100krát smáčknout respawn, abych se respawnil. Cože, ty už seš tam? Jako really? Já to kašlu, já jsem Game Mode 1. To je na mě moc těžký. Přes zpátky, kolikrát se zatím umřel. Ježíš, už zase prší? Víc jsme to před chvilkou vypínali. Počkej, já to udělám jednoduše. Ty mám jsem z toho boku sešel do prčic. Počkej, Cčko. Tady se dáme spawn point. Já rád bych to skákal znova. A ty už to dám výborně. Já jsem si dal Game Mode. Aha, víš, co se mi povedlo? Nevím. Já držím shift, jsem na bloku, pustím shift a sletím. Tady fajn. Tady jsem skákal na plotky, břízový plotky. A neskočil jsem na plotky. Počkej, kam mám skočit? Tamhle? Co kam? Počkej, já se nekoukám, já jsem byl, kde jsi? Teďka musí skočit na ten blok, je tady před tebou, co? Jo. Aha. A teďka půjdeš rovně nahoru. Já, dobrý. Dej si spawn point. Jo. Jsem tady. Počkám tady. Pojď. To dáš, to je jednoduchý. Tak můžeš jít. No já stejně spadnu, takže to je jedno. No i to říkám. Dej si spawn point. Máš? To spíš brzo. Já to mám na tom skle s tím kobercem. Jo, já jsem na podkách. A tady by to mělo určitě fungovat, nebo to skočím? Skočím. Spawn point. Čekám tady však na to je před tím žebříkem velkým. Ne, já jsem sletěl. Padáš za mnou? Jo. Já jsem letěl. Jak jo, myslel, že ty potky musí skákat znovu, já jsem koukal na druhou stranu. Já jsem ten bok přeskočil. To je takový vyfejlený parkour, hej. To já mám každý. To je takový každý video, já mám. O tom je parkour. Přesně. Nervy. Nasranost. To je nehorázný, ale... Nasranost nejvyšší o stupně, protože já můžu skočit 3 a 1 nahoru prostě. Já si to krám musím fakt snažu. Pojď! Já nedoskočím na ten fence, fuck. Yes, a ještě jednou, yes. Konečně jsem tady na tom blbým stupinním žlutým bloku. To jsou všechny. Jo, to je ten, aktuální. Pojď! Ještě kašlu na to, Game Mode 1. Přeletíš plotky, nebo si stoupneš na plotky? Stoupnu si na plotky. To je potom jednoduchý. Tam... A musíš se rozeběhnout z těch plotků. Z těch plotků se musíš rozeběhnout.
to buglo, ale padal jsem. Teď jsem spam point, na těch to jde. Čekaj. Na těch fotkách ten spam point jde, tak se ho tam dej. OK. Spam point. Já jsem se nevzal game on 0. Tak. A jak to tady chci vidět, teďka musíš bez shiftu rozeběhnout se. A shift až na tom bloku. Máme rádi víno. A teď bude copyright na video. Jenom Goro, jde no. U mě slyšet televize. Ne. Mě tady stejně nikam zrovna v pozadí hraje Minecraftí hudba, takže... Mě za mnou, jakože za mnou, kde sedím, hraje televize totiž. Já. Počkej, někdo přišel, tak já jdu otevřít, jo? Jejo. Hnedka jsem tady, jo?